den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a všechny milovnice Monary právě teďka zbystří, protože nám nepřijela jenom jedna kolekce, ale nám přijeli rovnou dvě kolekce. Aktuálně za malý moment, zhruba v polovině pořadu, se objeví tato kolekce na www.legabriela.cz. Takže vám přeji šťastnou ruku a dobrý výběr a já udělám maximum pro to, abych vám přiblížila tyto překrásné kolekce. Právě proto, že tady máme dvě ty podkolekce, tak jsme se rozhodli pro vás natočit dva díly, abychom jenom nepředstavovali modely, protože to by vlastně ten pořad mělo přes hodinu, než bychom se dostali k tomu poslednímu kousku. A tak jsme se rozhodli, že na našem e-shopu najdete aktuálně všechno, co je za mnou, ale povídat si o tom, komu to sluší, proč to tady je a co s tím dělat v tom šatníku, tak budeme dva díly. No a na co se zaměřit v této kolekci a jaké barvy jsou v základem pro Monary a první jarní kolekci se podíváme právě teď. Startujeme tady s krémovou v kombinaci s oranžovou nebo teplých odstínech, jako jsou pomerančová, zelená, krémová, prostě mix. Teplý odstín, camel, příjemný, přírodní. V tepláčcích, v teplákovce, no uvidíte. Šedobéžová, příjemná marcipánová barva. Odstín šedé v tmavším antracitu, velice příjemná barva. A konečně tmavě modrá. Je mi jasné, že tmavě modrá patří mezi jedny z nejoblíbenějších barev. Začneme u jemné béžové, protože ta je výborným základem do šatníku. Vytvoří vám pilíř, který jen tak nespadne. A jakáže je to vlastně barva? Já vám přiblížím na kameru takhle šaty, protože na nich to asi uvidíme krásně. Je to béžová barva, která má v sobě přimíchanou šedou, takže je velmi neutrální. Tento kousek je veskrze neutrální, bude velmi, velmi slušet třeba létu, jako základový kousek do šatníku. A je krásně kombinovatelný, ať už s barvečkami v růžových odstínech, ve světle modrých odstínech, nebo v krémových odstínech. A když se podíváme na to, co vidíte za mnou, tak tady už nás vyloženě volá tato antracitová, takže i tato kombinace je velmi, velmi pěkná, vhodná. Pojďme se podívat blíže na tu kolekci, protože je široká. Tady té béžové jsme vám skutečně dopřáli hodně, protože si myslíme, že takovýto základ se vytvořit do šatníku je vždycky fajn. A cílili jsme teda ať už na sportovněji laděné ženy, takže na ty, které prostě milují komfort, pohodlíčko, anebo na ty trošičku džínové. Máme opravdu ty ženy rozdělané, takže jo, jedny dávají přednost tepláčkům, jedny džínům, takže ať už jste tak nebo tak, tak pro vás všechny tady budeme mít dneska super kousky. Určitě se podíváme na to, pro koho jsou ty věci vhodné a já začnu hned u těch šatů, protože my jsme si ještě úplně jako neprobírali typy postav, ale já si myslím, že je to docela známé, dá se o tom dohledat spoustu věcí. Takže když budete chtít najít informace, tak je určitě na internetu najdete. A tady ty šaty jsou totiž velmi vhodné pro typ postavy. Trojúhelník na špičce, nebo se také říká mrkvička. Je to žena, která má užší boky, širší ramena, a pro ně je téměř jako nemožné sehnat šaty, aby jim nepřidávaly kila. Je to, znám to tady z praxe na prodejně, kdy skutečně vyzkoušíme třeba 20 kousků a nic nesedí, protože ve všem působí tak nějak zvláštně. Tady tyto šaty, ale budou pro ně právě to pravé ořechové. Díky tomu, že jsou širší v ramenou a dolů se zužují do té špičky. Takže vlastně tyto šaty budou tvořit úplně krásný rámec pro jejich postavu. Ještě stojáček kolem obličeje, takže zase veškerá ta pozornost jde krásně ten stojáček vždycky rámuje vlastně váš obličej, nasvítí to krásně. Takže já miluju tyhle ty stojáčky, my si hned ukážeme, že
Monarie často opakuje, to je taková známá mikina, kterou máte rádi, tak já jenom ukazuju, že ano, že tady jsou i tyto kousky. A právě tyto stojáčky působí ženský, jemně, dodají tomu trošičku jiný pocit. A tady ty šaty, když se k ním ještě vrátím, tak právě když jsme si povídali v jiných dílech o těch čarách, že jsou horizontály, vertikály, tak na tom oblečení, když jsou ty vertikály, tak vás vždycky náramně prodlouží do výšky. Takže tady vidíme, že nápis Power, který je záměrně velký, tak dokáže tu postavu nádherně rozrastrovat. A tím pádem, i když jsou ty šaty světlé, tak prostě vypadáme lépe, než kdyby to tam třeba nebylo. Další taková věc, kterou si tady ukážeme v té kolekci, tak je určitě grafika. Grafický pojem o tom, jak pracovat s oblečením. Je tady spousta grafických modulů už vlastně v tom úpletu. Takže když se podíváme, tak tady používáme grafické nápisy, kamínky, je to oboustranný svetr, takže něco mimořádného. A pak je to geometrie. Geometrii vám ukážu tady na těch šatech, kde na pravém rukávu je vsadka v krému a na druhém je všitý lampas v krému. Takže opět si hrajeme s tím, aby ten kolem jdoucí se podíval nahoru, aby ho tam zaujalo něco, co třeba není úplně symetrické a tím pádem se vám nikdo nedívá tam, kde nechcete. Takže to je jako základ pro tuto exkluzivní značku Monary. Ona to prostě umí. Umí udělat ženy mladší a umí udělat ženy štíhlejší, když jdou ve světlé barvě. Což je teda neuvěřitelné, protože takové zaběhané kliše je, že světlé barvy prostě rozšiřují. Já si to nemyslím, jenom je to nutné dobře nakombinovat. Určitě už tady jako na mě se teď díváte, cože to mám za vestu. A já jsem tak moc šťastná, že Monary udělalo právě tuto vestu. Je neuvěřitelná i proto, že ji můžou nosit ženy, které mají tu postavu definovanou, to znamená třeba přesýpací hodina, a pak ženy, které třeba mají typ postavy jablíčko. Protože když si to takhle uvolní, tak tady vidíme, že je dostatek prostoru třeba na bříško a žádný pásek nám to tady jako nepřetne. Vy na druhé straně, které máte ty postavy jablíčko, víte, že všechny pásky v oblasti bříška jsou pro vás tabu, nevypadá to dobře. A teď si říkáte, dobře, jako jo, fajn, ale já jsem výraznější typ, mám tmavé oči, tmavé vlasy a nemůžu mít takový světlý odstín. Nevadí. Monary prostě myslí i na vás, takže v tmavě modré verzi a třeba v takovém kontrastním svetru ty výrazné typy budou vypadat taktéž výborně. Takže verze v takové té béžové, odlehčené béžové a verze v tmavě modré. Pojďme dál na kalhoty, protože ty jsou vždycky stěžejní základovým prvkem. Máme tady džíny, které vždy u Monary perfektně sedí. Tady teda kamínky ve stříbrném odstínu. Prostě je to zase ta jejich klasika. Vybírejte svoji velikost, protože džíny se vždycky o půl čísla minimálně vytáhnou. Takže je potřeba, když váháte mezi 34 a 36, tak radši vzít ty 34. V popisech uvidíte, jak sedí, jestli je to klasika u Monary, nebo jsou třeba pevnějšími. Všechno píšeme podle toho, jak to zkoušíme. A já tady dám jenom malý tip. Nikdy na džínovinu nebo na něco, co má elastan, nepoužívejte avivaž. Tepláčky. Říkala jsem, že tu máme i něco pro ženy, které milují ten trend, který se na nás jako valí, ale mně už přijde, že to není jenom trend, že už to prostě je součástí nás a tepláky se stávají něčím víc než jenom tepláky, protože se čím dál víc modifikují, dělají se jinak. Tady teda vidíme, že je kombinace materiálu, hrajeme si s materiálem, hrajeme si se střihem těch tepláčků a nejenom, že máme teda spodní díl, my máme i vrchní díl. A opět vidíme jednoduchý design, který je ale zajímavý právě kombinací toho nylonu, který má mírný odlesk, a matu, té teplákoviny základní. Stahovací tunýlky, ty jsou super, uvidíte určitě na videu, jak díky tomu mění ta mikina charakter.
kdo úplně neholduje takhle kombinacím, tak si může pořídit ještě vestu, kde máme krátký rukáv a díky tomu si podvlékáte třeba síťoviny a nebo basiček, prostě basic základový kousek od Monary, modal, viskóza, velmi příjemný materiál. Kdo z vás má doma, tak ví, že je to jedno z nejbáječnějších triček na světě, takže je to, jako byste na sobě měli hedvábíčko. Takže můžete podvléct si takto tón do tónu a nebo samozřejmě vybrat nějakou kontrastnější barvu. Ale já bych řekla, že nejkrásněji vypadají tady ty kombinace právě v jemných variantách a maximálně použití tady těch kovových záležitostí. Takže třeba s antracitovou, kde ta béžová s tou antracitovou vypadá velmi hezky. A to si ukážeme právě teď, kdy třeba máme tu béžovou mírně lomenou do ekry a takto zkombinovanou s šedou. Prostě to je nádherná kombinace, která působí jakoby nad časovým dojmem a právě díky tomu si můžeme dovolit kombinovat květy a třeba zvířecí vzor. Tady ještě jenom zmíním, a to na tom e-shopu určitě jako nemůžete vidět, že tady je dvojitě pletený dutinkový úplet, takže takový speciální materiál, který je takový hutnější, ale zároveň jemný. Právě díky tomu, že jsou tam spojené dvě vrstvy toho materiálu. Tak to jen tak, abyste věděli o tom něco ještě navíc. Když se podíváme na tu béžovou, tak jsme téměř u konce té prezentace celé té béžové kolekce, ale co já tady musím ještě ukázat, tak je basic s krátkým rukávem. Právě proto, protože jste o něj prostě žádali, aby prostě tady také bylo něco s tím krátkým rukávem. Já podotýkám, jsou v krémové a jsou v omezeném počtu. Takže tady bych moc neváhala, takže aktuálně už se určitě na www.lagabriela.cz objevila celá tato kolekce, takže přeji šťastnou ruku, abyste si vybrali, pokud toužíte po nějakém kousku z Monary, to, co se vám líbí. A no, my ostatní se ještě podíváme, proč třeba patří mezi tyhle trička. Tyhle trička patří mezi nejoblíbenější trička. A má to hned dva důvody. První důvod je výborný materiál. Modal, viskóza, elastan. Ten materiál je takto padavý, příjemný, to znamená, i když máte větší poprsí, tak on neudělá, jsem slyšela, že tomu říkáte, jakože jako stan, že to z vás neudělá prostě ženu, která má plus velikost, ale díky tomu, že je to padavé, tak v podstatě je to velmi, velmi kopírující tu postavu, tak jako z lehínka. No a samozřejmě střih. Střih vepředu, kratší, vzadu, delší. Vidíme opět čáru, že jo? Takže prodlužující vertikála. No a opět grafika, která tady je, tak je do vertikálních linií. Právě proto, aby dokázala toho člověka trošinku zdvihnout do výšky. Takže jenom jak tak jako saháme na ty kousky, tak je nám vždycky dobře. A já, protože tohle tričko vím, že sedí skvěle, tak ho máte rovnou ve třech verzích. Antracitová a pro ženy milující tmavě modrou, tak tmavě modrá. A pojďme už konečně na to video, abyste taky viděli, jak ta kolekce vypadá, co se s ní dá dělat. A zaměříme se teda teď aktuálně na béžový odstín.
Já věřím, že jste si béžovou užili, že jste viděli všechny detaily, které jste vidět chtěli a že jsme vás inspirovali v tom, že těch kombinací je neuvěřitelné množství. Ale pojďme otočit list a pojďme na tu záhadnou barvu, které se v Čechách ženy většinou velmi bojí. A to je odstín velbloudí srsti. Kejml odstín ve zlatistém podtónu je neuvěřitelně sofistikovaný. To je barva, která povznese jakýkoliv outfit o několik levelů nahoru. Prostě je to barva, kterou když neskusíte, tak nepochopíte, jak moc v tom šatníku může udělat parády. A protože víme, že ne každý sleduje modní pole, ne každý miluje novinky, které přináší modní návrháři z celého světa, tak jsme pro vás objednali nejenom tuto zkrácenou verzi, která je teď aktuální a je to taková ta mladistvá verze, ale také verzi, která je ryze praktická a vypadá velmi pěkně. Vy už určitě znáte tento střih, který krásně proštíhluje postavu a hlavně teda kryje tuto partii, takže kdo se hodně pohybuje venku a chce tu bundu nosit jako hodně funkčně, tak tato verze kryje ledviny, je vlastně až nad zadeček, takže krásně skopíruje postavu. A nejenom, že ji teda máme v tom zlatistém podtónu, ale my ji také máme v antracitu. Takže ať už milujete tuto barevnost nebo tuto barevnost, tak bych doporučila hlavně honem, protože tyto bundy bývají velmi, velmi rychle pryč a my víme proč. Pojďme na další kousek, který tady určitě září na tom stojanu a říkáte si, jako, co se to tam schovává. Tak to je vesta. Vesta, která je opět, vidíte, zkrácená, takže zkracují se některé ty kousky. Já se jí určitě ženy, které mají trošičku menší vzrůst, protože vím, že potom byla dlouho, dlouho poptávka, anebo ženy, které prostě chtějí něco extra. A jak nosit tyto vesty, tak nejenom, že uvidíte na videu různé kombinace, ale Monary udělalo překrásnou popelínovou bílou košeli, která je prodloužená. No a to jsou právě ty variace kombinace, které se k sobě náramně hodí, dají se propojovat. Pro koho by byla třeba oranžová vesta moc, tak ona je tady teda i v té béžové, což jste určitě viděli na videu. Takže barva jedna, barva dvě, úžasný materiál, skvěle sedí. Prostě je to kousek, který v tom šatníku, když chcete něco extra, tak oranžová bude taková ta tečka za těmi jednoduchými kousky, které tam třeba můžete mít. Říkala jsem, že ty spodní díly jsou potřeba k tomu, aby jsme mohli variovat a kombinovat ty vršky. A Monary hodně miluje a preferuje kalhoty. Takže všechny milovnice kalhot určitě tuto značku u nás znají. Tepláčky, které jsme si ukázali před chviličkou v té světlé verzi, tak tady máme v odstínu té velbloudí srsti. A zase můžete buď kombinovat takto, jak to mám na sobě já, s antracitovou, takže taky je krásně propojitelná přes tu oranžovou, krémovou, anebo úplně tón do tónu a vlastně si z toho udělat takovýto outfit, kde budeme mít krátkou bundičku a třeba ty tepláky, kde se ten neon vlastně opakuje. Takže vidíte, že to je tak neuvěřitelně propojené, že tady skutečně nemůžete téměř udělat žádnou chybu a budete vždy vypadat skvěle. Já se tady ještě zaměřím na tyto dva poslední kousky, protože to jsou přesně ty kousky, které Monary umí. Jsou jako z jiného světa, protože těch niancí a těch detailů je mnoho od různých nášivek, grafik a právě průstřihu, které jsou tak moc nejenom že moderní, ale oni nám pomůžou k tomu, aby ten svetr nám nepřidal na objemu a opět tady vytvoří ty různé průstřihy, malé vertikální linky, které nás trošičku
tu postavu prostě rozrastrují a nebude to u toho dlouhého svetru působit tak velikým dojmem, když třeba nemáme velikost 34. Takže velice chytré svetříky, které jsou prodloužené. A tady vidíme, že opět tam najdeme krémovou, béžovou i tu oranžovou, takže vlastně i tu antracitovou, takže dá se to propojit potom úplně napříč celou tou kolekcí. A další kousek, takový až bych řekla do Asie grafický, který je opět propojitelný napříč tou kolekcí. A já, mě nezbývá nic jiného teda, než říct, že si pustíme další video a vy jistě čekáte tady na to tmavě modrou, že? Tak teď ne, teď si pustíme Camel a uvidíme, co bude dál. Která je založená na teplých odstínech. Věřím, že se vám líbily kombinace, že jsme vás inspirovali. A já tady udělám ještě malé poslední zastavení, protože kolegyňka Renatka si před asi cca 4 až 5 lety koupila tento svetr. Takže vám teď v tuto chvíli ukazuji svetr, který je nošený 4 až 5 let. My si přesně nespomínáme to datování. Ale nechci vám ho ukázat z důvodu toho, že vypadá skvěle a možná spoustu z vás řekne, že ho chcete, ale ukazuji vám, že Monel je úžasná v tom, že když už jednou si tu značku začnete kupovat a budete si na ní třeba pomaličku stavět, pomaličku rychle, záleží na vás, stavět ten šatník, tak uvidíte, že je to propojitelné napříč. Takže naše kolegyně Renatka, kdyby chtěla, tak se teď může k ní pořídit úplně nádhernou bundičku a bude mít takovouto překrásnou kombinaci. K tomu si dopořídí třeba moje džíny, kdyby už ty její nebyly úplně OK. A vidíme, že teď ladíme s něčím, co je staré 4 až 5 let. Takže to jsem vám ještě chtěla ukázat nakonec, protože mě na této značce baví právě to, že ona myslí na to, že ty ženy si ten šatník budují třeba i postupně. Dejme tomu, koupí si nějakou rodinku na začátku, pak to jako doplňují, takže oni na to myslí, je to takhle koncipované. A vy si určitě říkáte, no a teď přijde ta
ta tmavě modrá kolekce konečně nepřijde. Pokračování příště, samozřejmě teď aktuálně na www.lagabriela.cz najdete i tuto kolekci, ale povídat si o ní a říkat si o tom stylu, odkud pochází tento styl, proč je tady, jestli je to Marina, není to Marina, a pro koho je a není vhodná, tak to si povíme již příští čtvrtek v 18.00. Opět s námi, s celým mým týmem a se mnou s Gabrielou. No a já vám přeji nádherný víkend, protože konečně zase nasněžilo. Já v zimě miluji sníh. Věřím, že si vyrazíte s dětmi nebo třeba s pejskem, s kamarády, ať už na svah nebo na procházku do přírody. Trošičku se odpoutat od toho týdne. A mě nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste s námi. Někde tady lítá odběr, takže když budete odebírat náš kanál, tak my budeme velmi rádi, protože to je taková odměna za to, co děláme, mimo vaše nádherné e-maily, telefonáty a všechno, co pro nás děláte i vy na druhé straně. Mějte se krásně, nashledanou.